Jedna z našich koled tvrdí, že Valaši pásli své ovečky při betlémském salaši. Když ji slyšíme nebo zpíváme, neptáme se přitom, jestli se kdesi v Asii vyskytují salaše, ani neřešíme, jak se ti naši krajané do tak vzdálené země dostali i se svými stády, a pravděpodobně také nikoho nenapadne zkoumat, jestli před 2000 letími nějací Valaši vůbec existovali. Rozumíme tomu, že kdysi kdosi tímto textem vyjádřil, že by chtěl být u toho, když se narodil Ježíš, a snad bychom mohli říct i to, že tam skrze svoji touhu opravdu byl. Touhou jistého amerického Jakuba v polovině 19. století nebyl Betlém, ale závody na otevřených saních tažených koňmi, při nichž by měl vedle sebe svoji milovanou Bětku, aby byla svědkyní jeho vítězství. Napsal o tom písničku, která během času prošla textovými proměnami, překlady do jiných jazyků, a James Pierpont by se asi převelice divil tomu, že si dnes a tady tu jeho zamilovanou písničku zpíváme u vánočního stromečku. Snad by měl z toho putování své písničky časem a prostorem takovou radost, že by se neurazil, když ji někdo považuje za americkou lidovou. Snad by ho potěšilo i to, že zvuk rolniček, který původně bránil strážce saní řídících se rozvířeným sněhem, se stal skrze jeho písničku jedním z akustických symbolů Vánoc. Z rolniček se stala vánoční píseň díky tomu, že se v textu vyskytuje slovo Vánoce, ale také proto, že byla původní touha po zběsilé honbě za vítězstvím nahrazena zastavením se a návratem do vzpomínek na chvíle, kdy člověku bylo dobře. A to bylo nejen těm, kteří kdysi doklopítali k narozenému Jezulátku, ale i nám ve společenství s někým, kdo nás má nebo měl rád. Prožil jsem něco takového i k vlastnímu překvapení na hřbitově v rodném městě. Pomodlil jsem se u hrobu rodičů a protože jsem nikam nespěchal, rozhodl jsem se, že si místo po lese dopřejí procházku pod staletými stromy na hřbitově. Nápisy na pomnících mi připomněly mnoho známých, živých i zemřelých. Po chvíli jsem si uvědomil, že je mi tam s těmi jmény, připomínajícími moje dětství, lépe než na ulicích, které sice zůstaly stejné, ale lidé, které potkávám, už mě neznají a já neznám je. Na ulicích jsem se cítil jako cizinec, na hřbitově jako doma. Skrze vzpomínky jsem se vlastně taky dostal do Betléma, na místo, kde se začalo uskutečňovat Boží dílo, zaměřené k tomu, abychom se jednou mohli všichni znovu setkat ve věčném domově v nebi. Skrze pomníky na hřbitově jsem se setkal s Ježíškem, podobně jako ti Valaši ve zmíněné koledě. Na hřbitově se mě dotklo nebe, i když tam nepěli andělé. To jejich sláva na výsostech Bohu jsem tiše zaspíval místo nich, a pro pokoj lidem dobré vůle se i nadále budu snažit něco dělat. Přeji vám, abyste aspoň někdy zakusili dotyk nebe, jako ti Valaši, kteří svou touhou přenesli Betlém někam do Beskyd, a abyste jako autor rolniček našli své štěstí nikoli ve zběsilé honbě za vítězstvím, ale v tom, že máte k někomu blízko a on má blízko k vám.